5 variací kliků se švihadlem, které můžeš vyzkoušet. Fake push-up. Obtížnost 1 z 10. Easy trik, který vypadá cool a který bys měl určitě vyzkoušet. Push-up pull-through. Obtížnost 4 z 10. Na tenhle trik potřebuješ už trošku dynamiky a techniky, ale když budeš trénovat, určitě to zandáš. Double down push-up. Obtížnost 6 z 10 a je to trik ze švihenger's výzev, který je více technický a princip je udělat jeden švih předtím, než se dostaneš do kliku. Kamikaze push-up. Obtížnost 9 z 10. Už podle názvu extrémní dynamika, kde je cílem udělat jeden švih z kliku do kliku. Double under push-up. Obtížnost 10 z 10. Trik, na kterém s bráchou pořád makáme a je fakt hodně těžký. Video si ulož, ať můžeš triky